Tak zdravím vás a dřív než představím mého dalšího hosta, tak já jenom udělám jeden takový disclaimer, který platí vlastně pro celou naši dnešní akci Slavnost Bevit, že my se zabýváme zdravým životním stylem v Bevit, ale nejsme nemocnice, nejsme lékaři, neléčíme, takže i kdyby tady padlo název nějaké choroby nebo nějaké doporučení, tak vlastně je to čistě jenom z vědeckých a studijních důvodů. Pokud by někdo byl nemocný, tak podle našich zákonů ten by měl jít k lékaři nebo do nemocnice. My vlastně tyto věci neděláme ani nemůžeme dělat, tak jenom jsem chtěl, abychom někoho neuvedli v omyl, abychom neudělali nějakou chybičku. Takže to je jenom k tomu úvodu. A jsem velmi rád, že naše pozvání do Ostravy přijala paní Alena. Dobrý den. Paní Alena je terapeutka, zabývá se více věcma, ale co je možná pro některé bude zajímavé, automatickou kresbou. Mimo jiné. Tradiční čínskou medicínou. A vlastně ten poslední rok, nebo jak je to dlouho, co jste se dozvěděla o Bevit, nebo jak jste nás našla vůbec, jaký byl ten proces? Já vlastně jako zaregistrování v Bevitu u mě proběhlo na začátku ledna, kdy jsem semka přišla, což je relativně krátce teda. Velice krátko, ale o Bevitu jsem se dověděla na Facebooku, jestli to takhle můžu říct, od určité skupiny lidí, že tady mají sešlost. Takže já jsem primárně jela do firmy Bevit si udělat schůzku tady s těmato lidma. A při té příležitosti tam byla nabídka zdarma přednáška a zdarma prohlídka provozu. No tak, to jsem říkala, to můžu absolvovat. Protože s aromaterapií jsem se setkala asi před 10 lety, ale pro mě to byly pořád jenom vůně. A až tady jsem teprve zjistila, že aromaterapie prostě je to léčivá energie. Léčivá energie rostlin. Abych to teď provázel s tím disclaimerem, co jsem řekl, léčivá z toho historického hlediska, z toho právního hlediska, vlastně to léčivá není. Je to takový paradox, v kterém žijeme, ale radši chci uvést věci na pravou míru, ať někoho nepobouříme. To je můj názor. Ano. No a tak přijela jsem sem, tady byla teda úžasná energie, vonělo to tady krásně. A tady manžel mě sem přivez, takže s manželem jsme tady prostě pochytali to krásno, co tady bylo. A když jsme přijeli dom, tak jsme se hned rozhodli, zaregistrovali, objednali jsme si olejčky a hned jsme si vyzkoušeli, že fungují na to, co my jsme potřebovali. A ještě vy jste vlastně terapeutka už 12 let. Asi. Ano. A předtím jste dělala něco jiného, jestli možná určitě naše posluchače nebo diváky by zajímalo, tam byl nějaký přerod, nějaká cesta k tomu, vy jste měla obchod, jste říkala? Já jsem měla svůj obchod se zvířátkama, s kytičkama, byly to chovatelské potřeby a měla jsem ho asi tak 10 let, ale já jsem tam cítila na sebe ty tlaky vyhovět zákazníkům, tlaky od dodavatelů, tak prostě jsem cítila, že to už nechci dělat. Takže jsem byla taky nemocná a pak jsem se dostala nějakou cestou, kdy mě nebylo pomoženo u lékařů nebo pomoženo. Lékaři řekli, že jsou zdravá, já jsem se necítila dobře, tak jsem hledala jinou cestu, až jsem se dostala vlastně k těm alternativním způsobům různým a pomohla jsem si, nebo až jsem si vzala zdraví do svých ruk, tak vlastně si myslím, že od té doby se začínám cítit lépe a lépe. A to vás inspirovalo, že byste mohla i předávat ty zkušenosti dál potom? No, já jsem byla u jedné terapeutky a ona vlastně mě dala takové doporučení. Já jsem měla asi 30 let migrény a ona mě řekla, že když nebudu jíst maso, mouku a cukr, takže nebudu mít migrény. Než jsem koukala, jako co budu teda jíst, protože to je snad všechno, ale vysadila jsem to a ze dne na den jsem opravdu neměla migrény.
Tak to mě přesvědčilo, že to funguje, že to jde a začala jsem vodit všechny moje známé a rodinu tady k té terapeutce, až jsem se rozhodla, že sama to budu dělat. Skvěle. A ta metoda, jste zmínila detoxikace, automatická kresba, možná i to by zajímalo naše diváky. No k té automatické kresbě já jsem se dostala, že jsem náhodou na farmářských trzích viděla paní, která prodává čaje a jen tak si čárkovala něco na papíře a určovala množství, kolik má si dávkovat ten čaj. A tak jsem vyslala tu myšlenku, že to by se mně moc líbilo. A přišel mi do cesty jeden kurz automatické kresby, druhý kurz a vybrala jsem si z něj to, co jsem sama jako uznala za vhodný. Nekreslím teda žádné léčivé obrázky, to mně nejde, ale zůstalo mě, že dělám... Nápovědat, co použít, jo? Nebo jak postupovat? Já dělám diagnostiku automatickou kresbou a ještě i dovedu nebo je mě umožněno tou automatickou kresbou najít duchovní příčinu nemoci, což je velice důležité. A to se týká různých úrovní, čili změna postoje, změna chování, změna zvyků všeobecně? Ano. Vždy musí ten klient sám začít pracovat na sobě, sám něco změnit ve svém životě, protože i nemoc nám ukazuje, že něco neděláme dobře. Přesně taky to často říkám na těch svých setkáních. Úlohou číslo 1 lékaře, terapeuta nebo vlastně i pacienta je najít tu příčinu a odstranit ji. A jak jste do toho teď zapojila Bevit? Že Bevit je vlastně jenom od začátku roku, takže to není dlouhá doba. Jak to sedí dohromady? No, sedí to tak, že já jsem nějakým svým pracovala svým způsobem a jelikož jsem zjistila opět, že ty esenciální oleje mají velkou sílu na sobě, na manželovi, tak jsem prostě to začala doporučovat i svým klientům a dostávala jsem velice brzy zpětnou vazbu, že jim taky pomáhají. Ty esenciální oleje, C60. Ten doktor Axel, u kterého já jsem studoval, ten říká, že prostě, a on si to může dovolit, my bychom to vlastně takhle nedefinovali, on říká, že to jsou vlastně léky, že z toho historického hlediska, protože jsou tam ty chemické komponenty, které ovlivňují vlastně všechny pochody v našem těle. Takže vy toto zažíváte u těch pacientů nebo u těch klientů, kteří k vám chodí. Že se mění ten jejich stav. Jo? I psychická stránka, nebo tělesně, nebo jak... No, i psychická, i fyzická stránka. Nejdůležitější je i každý člověk musí pochopit, že fyzická nemoc je projevem naší duše. Našeho nějakého postoje, který není úplně tou správnou cestou. Mně se líbí, že vy jste začala mít zkušenosti s tím výrobkem naším Protein C60 a vlastně vysledovala jste si takové dávkování, které odpovídá té vaší zkušenosti. Jaké to bylo? Nebo kdybyste si měla pozdílet tu zkušenost vaši? Moje zkušenost byla, že C60 jsem prvně nasadila asi 80letému pánovi, který teda měl problémy s pohybovým aparátem, celkově byl takový jakoby nezájem o život, protože prodělal asi před 11 lety veliký emoční stres a tak se zavřel do sebe a spíš to vypadalo, že moc nežil, jak žil. Tak jako smutnej byl. No tak jsme tak jako zkus mu nasadili, dali jsme mu C60 a opravdu velice rychle začal se zajímat o všechno dění kolem sebe. Celých těch 11 let nečetl, protože si to nepamatoval, zdálo se mu to zbytečné. Při druhém balení C60 začal číst knížku a pamatuje si to, což pro nás bylo velice takové povzbuzující, protože
je vidět, že to opravdu funguje, no, tady to. Skvěle. A vy jste mi říkala, že máte určité doporučení první týden a pak, že to měníte, to dávkování. No, ono to není vždy úplně stejné, ale při těch akutních potížích, takových akutnějších, tak dávám, nebo automatickou kresbou si většinou udělám to dávkování a automatická kresba mě vlastně na tom papíře vyjde nejdříve silnější dávkování a potom se to sníží. A snižuje se to tak dlouho, až je třeba 2krát v týdnu 1 žička, když nejsou potíže. Není potřeba. My jsme, protože někdy se mě lidé ptají, jaké jsou ty výsledky a zkušenosti a jak lidé na to reagují. A co jsem vlastně dneska už hovořil možná s několika stovkami lidí, kteří tu C60 užívají, tak vidím, že ty reakce na to užívání jsou různé, že mnoho lidí cítí prostě příval energie, i sportovci to užívají, ale máme jednoho pána v Krnově, ten zase jede na kole 200 km a druhý den se cítí v pohodě. Jsou lidé naopak, u kterých byl spuštěn určitý proces detoxikace a ten někdy může být i nepříjemný, že dokonce pár lidí najednou se cítili unavení. A zaznamenal jsem i, že vlastně pár lidí se mě ptalo, říkali, já necítím vůbec nic. Jo? A jedna z těch možných forem působení je na tu naši uhlíkovou kostru, protože my jsme z 18,5% uhlík, tak i to dává smysl, že vlastně ono to funguje a my nemusíme pocitovat nic zvláštního. A vy jste ty reakce, nebo vaše zkušenost je u tady tohoto pána, že to vlastně probudilo nebo nakoplo nějak tu jeho vitalitu, zájem o život. Ano. A v jiných případech napadají vás nějaké zpětné vazby? Nebo... Zpětná vazba, jedna klientka mi říkala, že nemá tolik chuť na jídlo, že má více energie, nechodí masat čokoládu, takže i tam to bylo pozitivní. Mohla bych říct třeba svůj příběh, kdy já jsem se prochladla a měla jsem pocit, že budu mít asi angínu nebo něco, prostě mě bolelo moc v krku a večer jsem si říkala, že bych si vzala nějaký prášek, ale prášky se mě doma schovaly, já jsem nenašla ani jednu tabletku, tak jsem šla spát. Druhý den ráno jsem se zbudila před 6 hodinou a zase jsem šla hledat ty tabletky, zase jsem prostě nenašla ani jednu. Tak skočila mě tam myšlenka C60, vzala jsem si myslím si, že to byla snad angína, vzala jsem si o 6 hodinách žičku, o 8 hodinách žičku, to už jsem se cítila líp. V 10 hodin už jsem se cítila úplně, to jsem si vzala taky žičku, už jsem vstala a šla jsem vařit a ve 12 hodin jsem už brala telefony a začala jsem pracovat po telefonu. Takže ráno jsem nemohla mluvit a takhle akutně jsem si vzala hodně C60, ale pak jsem si ju 3 dny nevzala. Že tam se nakumulovalo to množství. Takový intuitivní přístup. Jo. Ano. Co mě tam přijde, tak já to užívám. Skvěle. Já jenom pro jistotu znovu zopakuju, že nemůžeme to brát, že to takhle působí na všechny, že to je vyloženě individuální případ. Výborně. A z esenciálních olejů máte nějaké oblíbené mezi nima? Nebo... No, můj nejoblíbenější je asi teda helbha, protože já si teda myslím, že helbha, jak je v harmonizaci srdce, jsou v harmonizaci i emoce, nebo dovedeme s nimi pracovat, dovedeme je nějak ovládat a tím pádem potom nepřichází nemoci. Takže mám oblíbený helbha, levanduli mám oblíbenou, no máme doma krabici oleju a takže... od rána do večera si různě užíváme oleje. Skvěle, takže já vám děkuju, že jste přišla se podělit o své zkušenosti. Máte na závěr nějaký vzkaz našim divákům, co byste jim chtěla říct? Jen prostě, že ten Bevit je úžasný. Tak. Nám změnil život s manželem, opravdu. Jo, vy jste mi dokonce říkala, že chcete že to berete jako dlouhodobou spolupráci, že jste tam našla něco, co vám dává smysl. Má to smysl, ano. Výborně, takže děkuji za návštěvu. Prosím, já děkuji za pozvání.